Pan Megat právě prožívá hrozně velký lag, že se vůbec nemůže hejbat. Já bych řekla, že za to může hype. Dělaj si s... Nublaka, pojď. Ne, to je šikana. Ahoj všichni, já jsem Bright a já vás vítám u dnešního videa a dneska se tady společně s Megatem, ahoj. Jo, čau! A dneska si společně zahrajeme The Bridge. To můžete samozřejmě sledovat tady Megata vedle mě na Instagramu, i dejte mu odběr na kanál, jo? Jo. Přesně tak. Tak jo, jdeme na to. Teď jsem tě jako Megy nechávala, aby prostě jako si diváci nemysleli, že jako... Normálně to bugula. Jo! Já to viděla. Tady ještě truješ extrémně asi tak 20 bloků za vteřinu. 20 bloků za vteřinu? Hop. Tak já bych jinak spadla, ale díky tomu boostu jsem nespadla, což je jako super, děkuji ti moc. No. Moc si toho vážím, děkuji moc za podporu. Hej, co? Tak díky, tak to bylo mega. Ne. Takový obskok. Takový obskok, to se mi nelíbilo, ne. What the fuck? Tak to... Ty obskoky já miluju. Já nesnáším tak ty obskoky. To je zlo tohle. Pokud se s tím povedl obskok, Maggie, myslím, že to bylo. To byl hook, jo. Hook? Já mám mega... Mám málo kyslíku teďka v hlavě, jak sprostňuju. Odkysličený mega tady. To je pak špatný. Zakrát jdem schody. Aha. Ne, nemůžu být. Dík za schody. Ale on ten hypexel, on je hypexel úplně hrozně postižený, on to vlastně ono to nezaznamenává hity, já se na to vykašlu tohle, to není možný. Yeah. Já myslím, že jsi trefila milimetr vedle. Ale tak, co? Žádný milimetr, tady žádný milimetry se nehraje, tady to je tvrdý boj. Oj boj. Dobré, já se vyhrávám, ty pohoda. Ne, já vyhrávám. Já jsem červený. Já jsem červená. Ok, tak necháme červený body, jo. Ne. Cože, ty jsi tam po... Jo! Já nevím, že jsem můžu propadnout. Tak to ne, já taky ne. Tak tam padneš, víš. Já jsem tam spadla omylem. Omylem? Jak jsi podletěl, ty jo. Ale já už jsem se rozehrala, už to nevíš mi tak snadný se mnou. Jo. Kudy jsi to mohla propadnout, tudy, tohle je. Pane Mega, tady Bright se nějak rozjíždí, tady Bright skóruje. Jo, Bright, jde Bright. Ale, Mega se rozjíždí. Ale, Mega tej, kam pak to jedete? Na dovolenou, do portálu. Tak víš, tak jsem do portálu dovolenou, ne ke mně. Ne, já chci dát ten jeden win, prosím, já chci jeden win, plus, nic víc si nepřeju, jenom jeden win. OK. Oh. Tak teďkon, to je souboj na život a na smrt. Takže mám hrát už? Jo, už můžeš hrát. Děkuji za náskok. Ajajajajaj. Taky si říkám. Takový tryhard. Jak je pět ticho. Jo.
ne. No jo, no protože byl, jak jsem se už konečně rozehrál. Už si říct, že ani nevím, nepořádně čistrovat. Tak teďka nevím. A taky nevím. Plus. Jo! To si dělal milimetr, ne! Jo! To se mi líbí. Najednou. O, jak jsi se stakl, pane. Ne, jsi se stakl hrozně moc, ne! Já bych řekl, že jsem si nestakl pořádně. To se mi líbí. No to mně se to nelíbí. Jak to se staklo? Jak to se staklo, pane? Ne. Yes, dobrý. Jak to se staklo? Aspoň jsi mě zachránila, že jsem mě mohla skočit. Tady jsem dřív. Au. Hej, co to? Jak jsi hitl přes ten blok? Hej, what? Ty... Nebylo se přes blok, to bylo ze spoda krásně viditelný. Zase, já jsem velmi vystřelil. Úplně taky plip. Úplně plus. Já z toho nevím. Rychle heal. Ne. Už dobrý. Jo, jsi down aspoň. Tady jsou jinačí tryhardy tady. Asi tak. To je... Ty, mega. Šampion. To je šlo, jo, tak to ne, tak to ne. Padej dolů. Ne. Adios. Adios, já ti dám takový adios. Tak uvidíš takový adios, že si tvoje zatočí hlava s toho. Uvidíme. No. Já jsem to přepadla. A já tež. Adios, pane Megatos. Adios. Paní Brightos. Mentos. A plus. Hop, to je plus. To je jít. What? Já jsem měl černo přes blok. Mega, ty nebuď rasist. Dobře, dobrá práce. Díky. Ty jsi to odkopla. Ne, já nemůžu. Ne, teďko já pojedu, nekompenu. Full focus, try hard, nejvíc mod, activated. Au. Je to vždycky tolik hápek. Ale jak to, že jdeš na takovou dálku? To není normální, tohle. To není normální. No já mám hříč, no. No já vím. To a jde. To jsem... Jak jsem tam zlesla. Pojď, čau. Plus. Ne, já jsem chtěla sníst jabko. To se mi nelíbí, tohle už. Tak až dohraješ, udělej si jabko. Oh no, oh no. Oh no, ale jak to, že jdeš na takovou dálku? To je rýč! Rýč! Ha. Stop, že jsi jabko. Fuj, jabko. Jabko jsou zdraví. Jo. Jabko. Ne! To si děláš srandu. Já to... Moje nervičky. Já se tady hraju na jojo. Čau. No, tak to je vlastně mega hodně odhodila. Jestli na rýč ty. Plus? Ha, plus? To není plus, co to je? Máš nefunkční fusačku. Yes, ale jak to ještě... Dobrý.
Ale co? Dobrý. Já. Flus? Jo? Flus? Jak to neskáš? Šíka na malých lidí tohle z toho. Uiii! Ne, Megouši! Ne! Já mám jeden bod, reálně mám jeden bod, Ne! Okej. Okay. Já chci dát jeden bod. Oho. Pan Megat právě prožívá hrozně velký lag, že se vůbec nemůže hejbat. Já bych řekla, že za to může hype. Dělaj si s... Dublka, pojď! Právě tě zabil blok. Ne, ty tady šikana. Ne. Žádný takový, žádná šikana tady v brajce konat nebude. A flus? Ne! Plus. Tak rajíš, ne, já se neutočím. Já se nemůžu soustředit, když se tlemím. Ty jich se skočí. Jsi já na to kašlu! Ok, já už jen nechám body. Možná jedno střelím. A netrefí se, netrefí se. Adios. Adios, jo, aspoň jeden bod. To bylo těžký. Tak tohle bylo těžké. Zatím pokud cestu. Plus. A zdar. Dík za údržbu. Teďkon to bude kdo z koho, teďkon to přijde. Tak teďka ta pěňová hudba. Ne, tohle, myslel jsem... Myslel si baby shark tuturututur. Jo, jo. Žádný jabko, ty papa tam budeš. Ale já rád jabko. Jabka nejsou zdraví. Ne, já myslím, že jo. Megat, oh man. Oh no. Creeper, oh no. Ne! Plus. To se mi nepáčí tohle. Ne, plus. Děkuji. Takže jsem prohrála 3-0. Já bych tě napsala F for me. Tak to bude pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Musím říct, že jsem jako zjistila, že jsem fakt profesionál. Musím říct, že jsem krásně vyhrála. Že jo? Ano, přesně tak. Takže já bych ti pogratulovala za tu tvoji výhru. Dobrý, tady mám ten emot. Jo. Gratuluju ti. Děkuju. Ne, já bych chtěla pogratulovat tady Megatovi k výhře, protože je to fakt profík, to si budem. Budu moc ráda, pokud mě necháte odběr, samozřejmě se můžete podívat i na Megatův kanál, máte ho v popisku videa. Můžete mě i Megata sledovat na Instagramu, můžete zanechat like, můžete sdílet a uvidíme se u dalšího videa zatím, ahoj! Čau!